A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Saša Rašilov. Prosím tě, Sašo, od té doby, co jsi tady byl naposledy, stalo se něco převratně novýho? No, ty už tady byl po těch osobních změnách a to jsme tady asi už probrali. Mám další dvě děti. Další dvě? No tak to se stalo dost. Vnuka ještě. A vnuka. Mm-hmm. To je vlastně díky prvnímu manželství. No tak ano, tyhle ty nový ano, děti nemají jo, děti ještě. Jasně, ne, ty ještě. Ty jsou malí? Jsou ještě malí, takhle asi a takhle. No to jsou ty dvougenerační až třígenerační manželství, jo, jo, to jo, tak jo, dneska jo, patří jo, k trendu. Ale koukal jsem, že taky bydlíš někde mimo Prahu, jo? Ne, já bydlím téměř mimo Prahu. Téměř, no, na kraji. Od té cedule asi 300 metrů, konec Praha, pak je kamenolom už jenom z Braslavské. Jo, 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 to vím, kde je, no, no. No, no, tak tam kousek od toho. No, ale tak to byl takový odchod z města, jako z toho ruchu, nebo? Jo, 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 to byl takový... A to bylo v období covidu, nebo? Ne, ne, to bylo předtím už. Jo. A já jsem si vlastně jako poměrně intenzivně vyzkoušel v obojí, jako protože vlastně, když už pro něco se... Nic, já budu nalejvat, víš? Jo, na mě? Ne. Ne, ne. Jo, já, na sebe. Já jsem se to zvedl. No, ale že jsi to vyzkoušel jako? Jako vlastně, že nemám rád jako úplně ty střední cesty, když už do něčeho tak naplno. Takže život v centru naplno, vlastně kousek od Václavského náměstí, pak život úplně jako vlastně 100 kilometrů od Prahy, taky než člověk zjistí, že a zpětně si... Prostě musí vždycky člověk připadat při těchto zkušenostech, že je jako rád, že to zažil, ale trošku jako blbec, protože si myslím, jako to jsem mohl vědět rovnou, že pravda bude někde mezi tím, to znamená jako... 50. V té Praze, ale mimo to centrum a někde no, spíš no, já si to nemyslím, jako to. Na kraj. Ne? Ne. No, protože když seš v Praze, jak seš v Praze, a když seš na kraji Prahy, tak seš skoro v Praze a nejseš v Praze. No, a to je ideální. No, a to nemám rád. Ne? Ne. Proč? Venkov nebo město? A ne takový poloměsto, polovenkov, to je takový jako... Ani ryba, ani rak. Buď teda centrum a venkov, anebo venkov a centrum. To je to samý vlastně. Tak to je vlastně taková... Takový hlavolám jenom na začátek. A teď jsi mě klasifikoval, takže se můžu vlastně připadat jako takovej ten věčnej jako chodec po hraně. To znamená, že já jsem na takovým rozcestí, mezi tím, že jedním směrem je příroda, druhým směrem je jako město, já se můžu rozhodnout, jestli touhle nohou tam nebo tam. Ne, ne, to je tvoje věc, proti kustu no, žádnej disputát, no s přírodou, tak tam je kamenolom si říkal, no, tak nevím, no, jestli tam příroda, jdete, jdete tam na procházku. To je taky příroda. No, že tam děláte sněhuláka z šutrů, nebo? No, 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 takový ty skřídky třeba, ale před výbuchem je potřeba se jít projít zase jinam. No a tak dobře, ale tak je tam určitě víc přírody nebo větší šance než tady v centru? No je tam hlavně ta Vltava naše, která jako teče pak tady tím centrem a už i tady je vlastně celkem taková kultivovaná hezká, což já jako... A ty to sleduješ? Rozenej, jako? Rozenej u Vltavy musím jako kvitovat s povděkem. A počkej, že... co to je rozenej u Vltavy? No já jsem se narodil na té z Braslavy a my jsme od té řeky no, jako fakt vzdušnou čarou třeba 60 metrů. Čili zátopová oblast nějaká? Jo, voda byla na zahradě dole, nejdál. Jako. Děda to vybral dobře, opravdu ta voda, že to, to, že stoupne takhle vysoko, nikdo nečekal, ale... Nebyla to katastrofa. Jako naštěstí, ne? No tak ty jsi takový no, celý ekologicky založený, ne? Jo. Já taky. Říká se to o nás. Jak to víš, co se o vás říká? O nás dvou, myslím. Jo, o nás dvou? No, že jsme ekologicky... No o mě jo, já nevím, jestli založený, o tobě to říká. No já nevím, já jsem ti to neříkal, tak někdo ti to já musel taky ne, říct, ne, že já jsem ekologicky založený. Ne, já jsem někde koukal na to, co ty říkáš a ty jo, jsi říkal, jo, že jsi takový ekologický, že kvůli tomu nemáte tolik aut, že nemáte dvě auta, jenom jedno. Jo, to je pravda, to jsem říkal a to, no, to je fakt. To jsi přišlo... říkal, no to je hezký ekolog, že má jenom jedno auto. No, no ne, takhle, já jsem neměl prachy, že jo, tak jsem to druhý auto... To mě napadlo, protože spousta... A pak jsem si řekl, že to je vlastně skvělá jako no, ekologická no, i zároveň... A to, jsem, jako... to mě napadlo? No, no. Já znám pár ekologů, co jsou zelený z chudoby. Jako. To jsem já. Já jsem byl z chudoby kdysi modrej úplně, ale jako já to chápu, že tohle nemám rád, to je proti příjemu, ale já jsem taky ohromně ekologický.
do určitý míry. Jasně. A pak už se mi to zdá extrémní, tak ne, no ale tak prosím tě, jak seš ekologicky na zbrastavě, když tam máte kamenolom, to bys měl napsat petici, ať ho zavřou. No teda musím říct, že co to pozoruju od toho dětství, tak je to jako neuvěřitelný, jak se to zvětšilo, tam ta jáma, já nevím, jestli oni třeba natajno, jestli už to tam mezi tím, nevím, třeba to je nějaký projekt NASA, že tam chystá nějakou přistávací plochu, jako, ale je to obří. Ne, proč je to obří? Protože hrabou šutr furt. Hrabou furt dál. No všichni staví a furt těch šutry. Hmm. No a blbý je, že to berou od tebe tam, no. Že ti tam hrabou na zádech. U nás u baráku ještě nejsou, no. Tak. Na druhou stranu, šutr je čím dál dražší. Okay. Protože ho je čím dál míň. No a nesmí se už, že jo, už je to hrozně, takový to bývalo dřív, co si děti přivezli od moře mušličky, dneska řekneš mušličky a jdeš sedět. Jak to? No nesmíš nikde to přírodní bohatství vodník, ať už si vozit skoro vodníka. Ne, tak to bych musel být, jako že bych na letišti šel. Jsou tu celníci, prosím vás, máme mušličky. No to oni mají detektory na mušličky. Mi neříkej, že mají detektory, že v nich máš heroin možná, mušlička. Ne. Vydej ty mušle a ten prášek taky, ale. Ne. Prášek ti nechaj, ten ti vrátí za mušličky, než sedět. Mi neříkej. Jo, prášek si daj s tebou. No jasně, a pak... a za mušle jdeš do klep. To mi neříkej, prosím tě, že ne. Přírodní bohatství nesmíš, no ale mušle nejsou zas takový přírodní bohatství. Nahledě k tomu, když řekneš, že jsi ze Zbraslavy, jak to pochopí, tam není nic takovýho. Dobrý, jedu za 14 dní na dovolenou, můžu teda dětem říct, že si mají vzít mušličky a případně na celní zprávu odkážu na tebe. Na mě se neodvolávej a můžeš, oni na to nebudou brát zřetel, ale nejlepší by bylo, kdyby si dětičkám vůbec o tom nemluvil. Když řekneš, že se to nesmí, budou to sbírat, když řekneš, že se to může, budou to taky sbírat. Děti všechno sbírají, když se o tom promluví. No, to je pravda. No, tak a šlápne na mušle a řekne, co to je, řekně nic. Nic. Ne, rozhodně to není mušle. Prosím. Ne. To je blbý, to už. Nebo on si řekne, děkujeme. No to říkal táta, u toho je třeba si to ověřovat a... Jasný. A bude to zjistit, no. A tak vy máte teď, jak starý ty děti? Necelý 2 roky, rok a 3/4 je Emilce a Mařence bude 5 teďka. No, tak to jsou v nejlepších letech, že jo? Jo, sběračky mušlí právě. Počkej, a ty máš 2 dcery a z předchozího manželství taky, ne? Taky 2 dcery. 4 růže, tomu říkám. To je takový... Prosím tě. No. 4 holky. 4 holky. Jo. To je zajímavý. To je na zešílení. No tak naštěstí, no to mezi tím byla taková jako, byla tam jistá jako pauza, já vím, ve který jsem stihl zregenerovat částečně. To je starostí. Kolik je nejstarší? 28. No tak to už je dobrý. Jo, ta je vdaná, to už jsem předal. Ona je o kolik, prosím tě, mladší než tvoje žena, ta poslední, ta nejstarší dcera. Jestli je mladší, já nevím, já se ptám. Můžu? Jako já jsem ochotnej to zodpovědět, ale s tou matematikou už se dostávám do úzkých. Tak, jako. Ještě jednou, to... jak to bylo, kdo je mladší než kdo? Uděláme to jednodušší. Kdo je mladší? Tvoje poslední žena nebo tvoje nejstarší dcera? Z těch dvou. Moje nejstarší dcera je mladší než moje žena. Poslední žena. Ano. No, to jsem tušil. Ano. A já jsem se ptal, o kolik je mladší. Což je klasický odčítání a ještě ti poradím. Když je tvoje druhá žena starší, začni od toho odečítat věk tvý starší dcery. Nemůžeš odečítat od menšího čísla větší, dostaneš se do mínusu a to je u lidí nepřijatelný. Když jsem mi začal radit, tak jsem měl představu o tom, co mám spočítat. Teď už zas nevím. Ale... Byl bych rád, kdyby si odečet věk tvý poslední nejmladší ženy zatím. Ano. Od věku nejstarší tvý dcery, který je 28. Tak je... Čili každopádně budeme odčítat 28. Ano, tak je rozdíl 9 let v tom. Čili je 37 tvý ženy. Ano. No, tak jsi splnil zadání. A... Ono by to vypadalo, že stačí málo, ale jako ne, pro mě to bylo fakt náročný výkon. Kam jsi chodil do školy? No kam, na Zbraslav. No, dobrá škola, jak je vidět. No jasně, samozřejmě. No velmi dobrá škola. No jako pod takovým tlakem tohle dát, jako. Hele, já jsem se z Zbraslavy vždycky vyhejbal, jak čert kříží. Já mám pocit, že tam něco bude jako se stavět.
Tak uvidíme. Sleduješ to? No nad náma... Ten územní plán? Se kdysi už stavělo, bylo tam největší keltský hradiště ve střední Evropě. No, říkají na Zbraslavě, no. A ten kopec se jmenuje Závist. A podle toho, jak spousta těch lidí, kteří jako nemají, jako třeba já, tu možnost být tam starousedlíci, o té Zbraslavě mluvějí, tak jako je jasný, proč to ty Keltové takhle nazvali. Že to je fakt takový místo, který nám budou moc akorát závidět. Prostě, no. Počkej, ale ty mluvíš o Závistě? O Zbraslavě. To je Závist, to je celá, to je celý. Ne. No. Závist je část. Kelti, daleko ne. Dřív tam ne, měl dokonce ne, mělo ne, být no, i nejstarší slovanský ne, sídliště ne, původně. Říkám, Vyšehrad, Závist je vedle z Braslavy, já vím přesně, kde je Závist. Ano. Já vím přesně. Naproti hned takhle. Tam je Závist. Ano. A z tý koukají na Zbraslav. A vy ze Zbraslavy koukáte na Závist. A proto oni to nazvali Závist, protože viděli ty Zbraslaváky, jak tam... To v té seřazený, v té době 100 let takhle. To tam na ně koukali v té době. Že jako... mi přišli k lomu tady, když oni. A vy tam celý od toho šutrovýho prachu. Závist je vedli, já vím přesně, kde je Závist. To jako narazila teďko voda na Závist. Ne, ale tak já z Braslavy si říkám, to je tak blízko a tak jako šancovní na toto zastavit, že tam budete mít brzy provoz jak na Příkopech. Jo. Myslím si. Metro tam není ještě. Metro není. Ale jako teďka, jak o tom tak mluvíš, tak si říkám takový ťukání občas večer, co zaslechnu, jestli už to tam nekutají někde pod námi. Dej ucho k podlaze. Zkusím. Kdybys to si šel pod sebou, jo, tak to bude do konce stanice možná. Ale zase to budeš mít blízko. Jo, že jsi měl jako v koupelně eskalátory. No. Kdy to by šlo. Že řekneš tak děti jo. A budeš pomalu mizet do toho jo, jádu jo. Do práce. Jasně, ale musíš si nahoře označit lístek předtím. Nahoře lístek, ale zase běžne doma, že jo. No, děti řeknou, jedou schody, táta se vrací. Přesně, jako držák na toaletní papír a vedle něj ten strojek na označování lístku. No, ale tak možný to je. No a prosím tě, co umělecky, tak teďko bude léto prázdniny, vej, tak si odpočneš trošku. Ty seš pořád v Národním divadle. Trošku, jsem pořád v Národním divadle a jsem teďka třetí rok v zimní pohádce na Shakespeareovských slavnostech, takže si odpočinu a zároveň se bude ale i jako hrát. Tak... V létě ale se hrajou Shakespeareovské slavnosti. No. A v čem tam hraješ? Zimní pohádka. Ale co teda? Hraju William Shakespeare v jedné ze svých her, což je zrovna tato, má postavu českého krále. Uh-huh. Jmenuje se ten král Polixenes. Polixenes. No, pocházel ze Zbraslavy, hraju ho já. Tě, ne, brzmě. Promiň, já si dám ekologickou přestávku. Řekneš český král v Shakespeareovi ze Zbraslavy, hele, tak... To snad nemyslíš vážně, to si musím uvěřit. Já si nejsem jistý, jestli není z dalších hostů někdo třeba doktor Martin Hilský, tak by nám to hned potvrdil, jako, to je opravdu. Doktor Martin Hilský dneska nebude dalším hostem, ale hned po showdu na Google se podívat, když tak bych se ještě v noci ozval. Dobře, já si to nechám zapnutý. Hned. Takhle, my tam pak tuhle celou část necháme. Dobře. A dáme k tomu titulek Kecá. Saša Rašilov!